Jak si správně vlastně vybrat? Jak poznat ty kvalitní probiotika? Já chápu, že je to obrovský problém, že když se podíváte na internet, tak vidíte stovky různých produktů z probiotiky. To, na co bych rád upozornil, první, na co bychom se měli podívat, je to, jestli to probiotikum, nebo ty bakterie, které jsou obsažené v tom preparátu, mají svůj rodný list. To znamená, jsou to bakterie, které mají své jasné označení. Když to řeknu velmi jednoduše, není lactobacillus jako lactobacillus. Vy můžete užívat probiotikum s lactobacillem, ale nevíte, jaký je zdroj této bakterie. A nebo můžete užívat probiotikum s lactobacillem, který má své určité specifické číslo. A tento lactobacillus už pak má klinické studie, má jasně prokázané výhodné efekty nebo výhodný efekt na naše zdraví. Takže když to shrnu velmi jednoduše, pokud si vybírám probiotikum, tak chci vědět, jaký typ toho probiotického kmene v tom preparátu mám, jestli ten kmen má svůj rodný list. A v poslední době se mluví také o probiotikách 4. generace, tak co to vlastně znamená? Probiotika 4. generace jsou takovou revolucí v oblasti péče o střevní mikrobiom. Jsou to bakterie, které jsou připravovány ve formě takzvaného biofilmu. Ale když to řeknu velmi jednoduše, tady tyto probiotické bakterie 4. generace odpovídají svou strukturou skutečně nejvíce se blíží té struktuře bakterií v našem střevě. Takže jsou našemu tělu skutečně vlastní. Když se podíváte na probiotika 4. generace, tak jsou to probiotika ve struktuře takzvaného biofilmu. Ty bakterie jsou v jakémsi společenství a jak se říká, v jednotě je síla. U bakterií to platí několikanásobně víc, takže bakterie v biofilmu lépe odolávají kyselému pH v žaludku. Když sníte probiotikum, první, co na něho negativně působí, jsou žaludeční šťávy. A v biofilmu ty bakterie tomuto prostředí velmi dobře odolávají a mohou se tak dostat do střeva, kde mohou působit. A další velmi důležitou výhodou je to, že bakterie v biofilmu jsou nachystané na přilepení na střevní sliznici. Tomu se říká odborně adheze. A my, když chceme, aby probiotikum fungovalo, tak se na tu střevní sliznici musí skutečně přilepit, musí adherovat. A v tom biofilmu ta míra přilepení a tím pádem i doba zůstávání ve střevě je výrazně delší. My tady máme ukázku probiotik, na jejichž vývoji jste se podílel, jmenují se Neaderm Probio. Tak co nám o nich prozradíte? Co to vlastně je a na jakou problematiku se tedy zaměřují? Tak je to nová generace probiotik, která víceméně vznikla na základě inspirace mých zkušeností. Já se věnuji výzkumu mikrobiomu a probiotik skutečně dlouhou řadu let a setkal jsem se s celou řadou lidí, kteří měli problémy s pokožkou a u těchto lidí podávání probiotik skutečně ten stav výrazně zlepšilo. A cílem vývoje tohoto produktu bylo skutečně přinést na trh něco velmi inovativního, co je zaměřené právě na péči o střevní mikrobiom ve vztahu ke kůži. Tento produkt obsahuje právě tu unikátní kombinaci probiotik, která mají svůj rodný list a která jsou klinicky testovaná na ovlivňování osy střevokůže, to znamená skutečně působí příznivě na stav naší pokožky. Současně jsou to probiotika kombinovaná s těmi prebiotiky, takže obsahují to krmivo, ty živiny, které podporují množení těchto malých farmaceutických továren v našem střevě. A naprosto klíčová inovace je i použití těch tzv. Flavobiotik. To jsou ty velmi koncentrované extrakty zdraví prospěšných látek z ovoce a zeleniny, respektive v tomto případě z ovoce, ano. které působí jako silné antioxidanty, to znamená chrání naši kůži před oxidačním stresem a současně příznivě působí na náš střevní mikrobiom. Podporují množení těch přátelských bakterií v našem střevě. Takže to je taková nádherná kombinace 3 pro zdraví benefičně působících faktorů, které ovlivní zdraví naší kůže. Je to revoluční produkt nebo jako úplná novinka na trhu něco, co tady ještě nebylo? Tak skutečně ve vztahu péče o pokožku se jedná o naprosto unikátní produkt, protože v sobě kombinuje jedinečné složky. Zaprvé jsou to právě ta biofilmová probiotika, ale nejen tak jaká probiotika, jsou to probiotika, která jsou klinicky testovaná ve vztahu ke zdraví naší kůže. Pak je to právě kombinace těch flavobiotik, těch koncentrátů zdraví prospěšných látek, které získáváme z ovoce
a které působí jako silné antioxidanty a současně podporují naše přátelské bakterie. A třetí složka, která je v Niadermu obsažena, jsou prebiotika, určitá varianta takzvané rozpustné vlákniny, která působí blahodárně na náš střevní mikrobiom a na obnovu nejen pokožky, ale i střevní sliznice. Stav naší pokožky je v podstatě zrcadlem zdraví našeho střeva. Pokud chceme zpomalit stárnutí pokožky, pokud chceme zpomalit nebo utlumit zánětlivé procesy na naší kůži, pokud chceme redukovat aknózní stavy, různé pupínky, tak musíme skutečně působit i na střevní mikrobiom. Takže já jsem původně Niaderm Probio vyvíjel pro lidi, kteří mají atopickou dermatitidu, akné. Nicméně ve vztahu toho mikrobiomu Niaderm samozřejmě působí i na omlazování pokožky, na její regeneraci a na vytváření nebo udržování toho svěžího hydratovaného vzhledu. A vy jste zmínil ty kapsle, to je samozřejmě asi nejjednodušší možnost, jak do sebe ty probiotika dostat. Já bych řekl, že ne nejjednodušší, ale spíš nejbezpečnější. Nejbezpečnější dokonce. Protože pokud chceme zvyšovat tu stabilitu bakterií, tak vždycky je dobré ještě i v tom biofilmu do něčeho obalit. A my používáme skutečně speciální, takzvané enterosolventní veganské kapsle. Jsou to kapsle, které ještě navíc chrání ty probiotické kultury před celou řadou dalších faktorů, které by je mohly nějakým způsobem omezovat a snižovat jejich vitalitu. Takže ta pasáž, to přenesení těch bakterií z dutiny ústní až do střeva je naprosto bezpečná a efektivní. My už jsme tady zmiňovali, že probiotika jsou vhodná pro všechny, kteří chtějí dbát o svoje zdraví i nějakým způsobem svoji krásu, ale komu obzvlášť byste doporučil Niaderm Probio, nějaké extrémnější případy nebo problematika? Tak jak už vychází z názvu produktu Niaderm, tak primárně jsme ten produkt koncipovali skutečně pro lidi, kteří mají problémy s pokožkou, ať už je to atopická dermatitida, ekzémy, záněty na kůži, psoriáza, lupénka, běžné onemocnění, aknózní pleť. Tam, pokud chceme bojovat proti akné, musíme začít ve střevě. A logicky, protože máme kmeny, které jsou testované i na snižování nežádoucích účinků antibiotické terapie, tak samozřejmě i lidem, kteří prodělávají nebo prodělali antibiotickou léčbu. A v neposlední řadě je doporučený pro lidi, kteří žijí tím dnešním moderním hektickým způsobem života, nestravují se správně, jejich jídelníčku je pravidelně průmyslově zpracovaná strava, tak v tomto případě bych skutečně Niaderm doporučil, protože, jak už jsem řekl, je primárně na pokožku, ale celkově slouží k regeneraci střevního mikrobiomu.